Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medojet a vítejte v čítárně. No a dneska se budeme věnovat komiksu Sebevražedný oddíl Kopanec do zubu, který mi poslal e-shop megaknihy.cz, to jsou megaknihy.cz. A opravdu tenhle e-shop vám můžu doporučit, mají rychlý dodání, výborné ceny a balíčky vždycky přijdou jak nějak dobře zabezpečený, komiksy jsou v dobrém stavu, takže všechno v pořádku. No a teďkon k tomu komiksu jako takovýmu, takže tejhle ten sebevražedný oddíl scénarista je Adam Glass, který má něco společného s TV seriálem Lovci duchů, což byl celkem fajn seroš, takže se dá tak nějak říct, že člověk je nejspíš schopný, protože tohle je zároveň i fajn komiks. Jinak vyšel i tuším v pevný vazbě, já ho tady mám teda v brožovaný. Musím říct, že vydal teda BB Art a já nejsem úplně 100% spokojený s tím, jak je to svázaný, prostě BB Art ty jako tyhle ty vazby prostě paperbacky moc úplně nejdou, mám dojem, vždycky mám pocit, že se to rozpadne po jednom přečtení skoro, jako je to tak prostě jednou přečíst a dát do poličky, myslím si, že by to šlo svázat tak, že to vydrží víc, no. Každopádně příběh v tomhle tom komiksu je prostě takový ten začátek, nějaká první mise sebevražedního oddílu. Co se složení toho oddílu týká, máme tu Deadshota, máme tu Harley, máme tu El Diabla, takže tři v podstatě nejlepší postavy z filmu, časem se tu ukáže i Kapitán Boomerang a potom spousta lidí nebo padouchů, který pravděpodobně tak úplně neznáte, asi teďka nemůžu vzpomínat, Voltaik nebo takhle. A ty většinou mají takový jako docela krátkej čas, který vydrží v tom komiksu. Úmrtnost, jak hádám tušíte, v sebevražedném oddílu je celkem dost velká, jako to celkem dobře reprodukoval i ten film, přes ty ostatní věci, dejme tomu, až tak úplně nevyšly, ale samozřejmě můj osobní názor. Takže tenhle ten komiks je celkem dost krvavej, je hodně akční, je hodně šílený, celkem dost se v něm hláškuje, nepřijde mi teda, že by ty hlášky byly nějak extrémně super, jakože bych se nějak řezal úplně, nevím, asi dvakrát jsem se tak jako zasmál během toho komiksu, ale rozhodně jsem se nikdy nenudil. Panelování je takový standardní, nepřijde mi, že by to bylo něco úplně extrémně super, ale jako pár nápadů tu je a rozhodně je využitý tak nějak solidně. Kresba jako taková je hodně uhlazená, taková moderní, je vidět, že to je prostě kolorovaný na počítači a že to je prostě celý vyhlazený digitálně, aby tam opravdu nebylo nějak moc vidět, že to prostě někdo kreslo vůbec rukou, jo, že to celý vypadá jako počítačově generovaný, ale je to hodně barevný a celkově to prostě působí pěkně, i když no, místy to i možná trošku zachovali nějaký tahy tou tuškou, který jsou dejme tomu trošku zbytečné. Takže prostě jak to vypadá se mi líbí, jak je to vybarvený se mi líbí a charaktery jsou fajn, že jo, jsou to záporáci, takže prostě jasně mají mezi sebou nějaký rozpory a tak, z toho vychází nějaký humor. Tu na akce prostě je to taková zábavná jednohubka, neříkám, že je to něco, co vám změní pohled na svět a tak dál, ale je to prostě zábava, takže pokud chcete zábavný akční komiks, u kterého se třeba párkrát zasmějete a který bude jak nějak dost šílený a gore tam bude a takhle, tohle je přesně věc pro vás a myslím, že to můžu tak nějak bez jakýhokoliv, bez toho, že bych si to nějak vyčítal, že to můžu doporučit vlastně každému, kdo prostě má rád komiksy a koho třeba tak nějak zaujala ta myšlenka Suicide Squad a s tím filmem nebyl úplně spokojený nebo něco podobného. Takže rozhodně super komiks, jsem opravdu rád, že jsem ho dostal od e-shopu megaknihy.cz, odkaz v popisu videa. Opravdu vám doporučuji, abyste se tam koukli a prostě porovnali si třeba ty ceny komiksu, mají fakt jako libový ceny, doporučuji, nakupuju tam sám dost často. Tak, to už by bylo hádám všechno. Určitě mi dejte vědět, jestli jste tenhle komiks četli, nebo budete číst, nebo tak něco. A díky za sledování, samozřejmě můžete dát komentář, like, dislike, cokoliv dalšího, někdy příště.